že co on dělá. Jo, no, vykládejte o něm, co? Eva. Proč tam? Protože po nás vyhutí hrozně. Zapomnížíme, ale teď to je trošičku lepší, kdyby pán s ním chodil. Dívejte se, pán, náš rečno. Dívejte se, jak vrtí od zase. No. On jenom neví, která go, rozumíte? Vy se nečajte na ně, má čas. Rany, dívejte se, já to ukážu. Prostě si s tím pochopíte, kde? Jste není čas, toto vás živí. Já to nechci. Tak to nechci. Víste na mě normálně s tím, nebo tady dolů na to čuka, vidíte to tam? Jo, tak vás na to. Jo. Toto spíš tak odpoledne, já to já tam mám velkou vanku, mám ale psa. Je tam mám psa. Nechci. Kam jezdíte? Ne, kousete si. Nechci. Já vím, já to nemusím. Dejte, dojte radio. Výborně. Mu nabídnete, vezmete ze spodu to vodítko, to bude nosit na sobě, dokud nebudete mít jistotu. On je hodný pes, on si musí jenom udělat jasno, o co jde. Určitě s ním někdo si hrál, jo, určitě s ním někdo cvičil. Právě pán ho učil, že nemá na armu kusy u doucha, necháte co? Si trdlo. Co? Ty mu kusy doucha. Ale co, prosím vás, myslíte, že se ho nezahojí, nebo co? S tím se nevzrušujte. Michal tam byl, on se zachraňoval život a vidíte, já dopadl dobře. Jo, jo. Ještě to takže klídej. Na slečna, komu já to mám jako tady teda za, koho mám za úkolovat?
Kurva, kde je ta jeba?